Takže zdravím všechny diváky z kanálu Game Torch. Zdraví vás doktor Niemand u další hry Dear Esther. Hru jsem si koupil s balíčkem Humble Bundle 8 a mám akorát ten základní těch 5 her, ty další dvě nemám. A chtěl bych udělat z každé hry tak jedno dvě videa, když bude ohlas, tak 2 nebo 3 dokonce. A bude to teda v jednom seznamu videí. Takže dneska začneme Dear Esther. A takže vůbec netuším, o čem by to mělo být. Akorát jsem si trošku pohrál s nastavením. Přehrát tu kapitolu? Ano. Větečky, hele, už jsem tam, hele, už jsem tam. Dear jo, dobrý, Esther, zase 60. I sometimes feel as if I've given birth to this island. Somewhere between the longitude and latitude, a split opened up and it beached remotely here. No matter how hard I correlate, it remains a singularity. An alpha point in my life that refuses all hypothesis. I return each time, leaving fresh markers that I hope, in the full glare of my hopelessness, will have blossomed into fresh insight in the interim. Dobře, tak nám něco řekl, že tady něco skrytýho, že jsem vrátil, aby opravil značky. Takže doufám, že to nebude něco jako Amnézie nebo Slenderman. Krutý. Fuj. Já se úplně bojím. Nesnáším hororové hry. Nějaký vzoreček. Jdeme ven, venku je to hezčí. Tak jo. Co je tady? Nic. Takže půjdeme dál asi? Co všechno tady můžeme dělat? Nic, nic. Shift nic takového nefunguje. Já s tím mám blbý pocit. Tohle to asi bude hodně krátký video, protože nesnáším hororové hry a tohle ta hra vypadá hororově. Já tady někdo udělal šlápoty, takže tady mám asi jít. Jinak hra je, ta grafika je taková dost dobrá docela. Battlefield 3 to není, ale je dobrá. Hra mi jede v pohodě na 60 FPS. Jo, menší kameny prostě procházím, ale ty velký ne. Akorát tady můžu takhle něco přiblížit. Nic, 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 prostě nic tady nemůžu dělat. Kromě toho, že tady můžu chodit na něco koukat. Zatím se mi nestalo, že bych musel otevřít dveře nebo cokoliv takovýho. Aha. Ale je to hezký, takhle venku, když nejsou baráku. Takže uděláme akorát nějaký krátký video. Those islands in the distance, I'm sure, are nothing more than relics of another time, sleeping giants, somnambulist gods laid down for a final dreaming. I wash the sand from my lips and grip my wrist ever more tightly. My shaking arms will not support my fading diaries. Jo. Teď tam řeknu, co o tamtom ostrově. Vzhledem k tomu, že jsem strašně dobrý angličtinář, tak on to překládat nebudu. Já se bojím. Nevím proč, když tak mi napište do komentáru, jestli víte, o co jde, ale já se prostě bojím. Takže, co tady máme? Máme tady tady je šipka. Je to nějaký v PowerPointu, když dáte pohybový animace. Co může být tohle? Útes,
Tohle ne, ne. Tady je nějaká šipka. Ježiši Maria, nemám. Takhle mám rád logické hry, ale ne takovýhle. To si ještě taky uděláme video z jiný logické hry, která byla obsažená. A teď nejsem jistý, jak se ta hra jmenovala. Simon's God, něco takový, nebo něco takový. Na jeskyni, na. It tells me that along with this present cargo, there was a large quantity of antacid yogurt bound for the European market. It must have washed out to sea. God knows there are no longer gulls or goats here to eat it. Jo, takže tady nic víc není, jo. Tady odsadí dolů? To je skluzavka, nebo co to je tohle? To dělá někdo, kdo neuměl kreslit, ne? Hele, tady má vítr, takže tam je nějaká díra. Ze zora dolů asi, nevím. To je jako všechno, kvůli čemu jsme zašli? Je to, že jsme prostě promáhali hromadu času. Tím, že jsme... šli zjistit, co je tady takhle, nebo jako... To mi chcete říct, jo? Bože můj. Tudy má, a jsem jenom, že tudy má se nikam už nedostanu. Tady prostě už nic víc není. Tady dole musí něco být, nahoru se prostě vlíst nedá. Co tam je nahoře? N? Bože můj, to je taková divná hra. Takový divný zvuky, já doufám, že teďka už se mi to podaří nahrát. Když jsem hrál ten první díl Skyrimu, tak jsem tam docela vyfailil ty zvuky, protože ty zvuky nešly. Nebo že by šel jít nahoru tudy? No nejde. No nejde tady nahoru, prostě nejde, nejde nahoru. Já se chci utopit. Koukneme se, co je pod vodou. O, temná voda. Tak trošku ne... Hej? Dobře, pod vodu už nepůjdem. Je to strašidelná hra. Nevím jak na vás, klidně mi pište do komentářů, ale vždyť je to akční hra, něco takového. Prostě nemám rád strašidelné hry. Hlavně ne ve 12 v noci. Prakticky bych mohl tohle video ukončit už. Tudíž teoreticky pracuji, to je jedno. Jo, tady byl ten divný nákres s nějakou tou šipkou, který jsem nepochopil, tam to jsem taky nepochopil. Víte co? Na tuhle hru zapomeňte. Vydám to, ale jako zapomeňte na ní, že bych ji dohrál. Takže bychom překročili hranici 1000 odběratelů. Víte co? Za 1000 odběratelů si zahraju tuhle hru. Jo? To by mohlo být, ne? Máme 200, tak... No máme. Kluci mají 200, já jsem se totiž teď teprve teďka přidal. Já nemám zásluhu ani na jednom odběratelovi. Ani na jednom subscribe nemám zásluhu. Ale jako koukejte ta grafika, to je strašně hezká. Takový prostě... Zatím se mi ta grafika líbí, a to je asi to jediné, co se mi na tom líbí. Zvuky oceánu jsou dobrý, zvuky všech možných strašidelných jevů nejsou dobrý. Je to... Je hodně jednoduchý, nemůžete skákat, sprintovat, aspoň ten sprint by se hodil. Jo. Jo, jasně, takže tady máme i dobrý. Aspoň ten sprint by se hodil, třeba teďka jako prostě tady jdete pomalu po nějaký lávce, koukáte na ostrov, tamhle na to, tamhle na to. Tamhle to se mi vůbec nelíbí, na to koukat nebudem.
mount is clearly the focal point of this landscape. It almost appears so well placed as to be artificial. I find myself easily slipping into the delusional state of ascribing purpose, deliberate motive to everything here. Was this island formed during the moment of impact? When we were torn loose from our moorings, and the seatbelts cut motorway lanes into our chests and shoulders, did it first break surface then? Bezva. Vůbec netuším, co říká. No tak trošku, jo. Jenže... When someone had died or was dying, or so ill they gave up what little hope they could sacrifice, they cut parallel lines into the cliff, exposing the white chalk beneath. You could see them from the mainland or the fishing boat, and notice and aid, or impose a cordon of protection, and wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff path died along with its hosts. My lines are just for this. Keep any would-be rescuers at bay. The infection is not simply of the flesh. Ta hra se mi přestává líbit. Co to je za sloupy? Co to je tamhle dole za pohřebiště asi? Ne, vypadá to divně, ale chodit se mi tady moc nechce teda. There were God-fearing people, those shepherds. There was no love in the relationship. Donnelly tells me that they had one Bible that was passed around in strict rotation. It was stolen by a visiting monk in 1776, 2 years before the island was abandoned altogether. In the interim, I wonder, did they assign chapter and verse to the stones and grasses, marking the geography with a superimposed significance that they could actually walk the Bible and inhabit its contradiction? Vezmu. Doufám, že nezačne hnedka kecat. Vůbec se mi ta hra nelíbí. Začíná být tak trošku strašidelná, ale abyste v tom videu aspoň něco udělali a ukázali, tak jsme si ukázali, neumí běhat, má docela pěknou grafiku a je tak trošku strašidelná. We drank coffee in his kitchen and tried to connect to one another. Although he knew I hadn't come in search of an apology, reason or retribution, he still spiraled in panic, thrown high and lucid by his own dented bonnet. Responsibility had made him old. Like us, he'd already passed beyond any conceivable boundary of life. I threw my arms wide and the cliff opened out before me, making this rough home. I transferred my belongings from the bothy on the mount and tried to live here instead. It was cold at night, and the sea lapped at the entrance at high tide. To climb the peak, I must first venture even deeper into the veins of the island, where the signals are blocked altogether. Only then will I understand them, when I stand on the summit and they flow into me, uncorrupted. Dobře, takže tam dovnitř mi fakt nechce. Takže tady to skončíme. A z téhle hry bude pouze jedno video. Maximálně za hromadu lajků a aspoň 200 lajků a aspoň 50 komentářů. Jo? A když to bude, tak udělám druhý video. A když doděláme 1000 odběratelů, když udělám, když pomůžu jim udělat kluku, tak udělám stream, kde to dohraju celý. I kdyby to měly třeba být 2-3 streamy. Jo? Takže tohle video by mělo mít nějakých 10 minut. Takže ukázali jsme si teda nic moc. Tak neukázali jsme si toho moc, ale co zatím víme, tak je, že ta hra má docela hezkou grafiku venku. Má krásný mraky. Hodně realistický mraky. Ta grafika je hezká. Tahle červený světýlko mě štve. Děsí. Ostrov je krásný a takhle ta hra graficky se mi docela líbí, ale kdyby měla jiný námět než hororový a kdyby bylo víc funkcí jako místo VS, jenom VSAD myš, ale víc tlačítko, to přibližuje a pravý nic nedělá, jo? Nevím, jestli možná něco, ale... Takže tady končíme a
ať vás provází síla.